Krásný sváteční večer, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, mý drazí Slované. Pevně věřím, že jste si užili svátky do sytosti a vítejte u vašich oblíbených komentovaných večerních zpráv. Jak vidíte, mám tady i Artíka, už jsme nachystáni, agent mi lecos dneska prozradil, tak jdeme na to. Začneme dneska, přátelé, výjimečně v Srbsku. Velký poplach vyvolal srbský prezident Aleksandr Vučić, když na sociálních sítích zveřejnil příspěvek o blíže nespecifikované hrozbě pro Srbsko a Republiku Srbskou. Jedné ze dvou entit tvořících Bosnu a Hercegovinu. Srbsko prý podle něj čekají těžké časy, ale bude bojovat a nakonec vyhraje. No, tak já myslím, že teďkon už je to ve všech státech a nejenom státech Unie, ale i mimo Unii, že hold každý cítí nějaké ohrožení z té či oné strany a samozřejmě nějaká suverenita a podobně, to se dneska vůbec nenosí a srbský prezident Vučić patří mezi právě ty suverénní prezidenty, kteří udržují vztahy diplomatické, pokud možno na všech frontách. Každopádně já se dost divím tomu, že ještě žádná tajná služba ze strany lepšího západu se ho nezbavila. To je pro mě docela takové překvapení, takže uvidíme. Každopádně Macron, ten má jasno, ovšem musel k Američanům na kobereček nápad poslat vojáky na Ukrajinu, hrozný slovo, tvrdě narazil. Ano, narazil samozřejmě, protože Američané nechtějí do takového konfliktu a už vůbec ne s Ruskou federací. Nemají na to finančně absolutně a nejsou na to připraveni, protože se chystají na válku s Čínou, takže samozřejmě se jim tohle to nehodí do krámu. Oni to tam sice jako rozdrbali tím Majdanem a podobně, to dobře víme, ale na druhou stranu, že by chtěli jít do přímé konfrontace s Ruskou federací, tak to se jim opravdu nechce a není se samozřejmě čemu divit. Každopádně přece jenom Macron dostává zvláště v těch skandinávských zemích, což je pochopitelné, a po baltských státech velkou podporu. A kdyby to bylo jenom na nich, tak už by tam dávno jednotky poslali. Já si říkám celou dobu, že už tam stejně nějaké ty jednotky jsou. Je tam nějaký takový expediční sbor a tak dále. Ale například, pokud se nemýlím, tak finská ministryně obrany, tak ta řekla, že se to v žádném případě nedá vyloučit a že je to jedna z věcí, která bude brzy na stole. S tím se vlastně pojí to, že Rusové vyhrávají na plné čáře, probourávají všechny obranné linie, zvláště Avdijivka, Bachmut, tam je to jasné. Teďkon se chystají na Charkov, Elon Musk reagoval tak, že by měli dávat pozor, aby nepřišli i o Odesu, to znamená přístup k Černému moři a že by měli začít vyjednávat. A evidentně ta jarní ofenziva, vzhledem k tomu, že je lepší počasí, než se předpokládalo, tak asi začne dříve. To znamená, nebude to letní ofenziva, ale bude to jarní ofenziva. A vzhledem k tomu, jak se teď cíleně ničí infrastruktura na Ukrajině ze strany Ruské federace, jako jsou elektrárny a podobně, tak se v celku není čemu divit. Ukrajina na oplátku posílá drony do rafinérií a na to teda zareagoval Volodymyr Zelenský s tím, že si mají Rusové zvykat na život bez benzínu a nafty. No, já si myslím, že benzínu a nafty mají i tak více než dost. A když si k tomu ještě vezmeme vlastně to, že teďkon dvakrát do roka jsou rotace k povolání, tak to máme nějakých 300 tisíc vojáků jenom v Ruské federaci, z nichž teda se teď s těmi 150 tisíci vůbec nepočítá, že by měli být bezprostředně nasazeni na Ukrajinu, jde jenom o zálohy a ono taky Rusko tím, jak je největším státem na světě, tak nemá hranice jenom s Ukrajinou a jenom těch 1000 kilometrů fronty. Samozřejmě, že si musí strážit dalších 1321 kilometrů s finskou hranicí a tak dále. To znamená, v podstatě zbrojí se úplně tak až k zbláznění a v podstatě ty ostatní státy zaostávají o hektár a teď se s tím snaží něco dělat. Já myslím, že nejhorší porážku a hořkou pilulku musel spolknout Erdogan, protože drtivě, skutečně drtivě prohrál volby obecní ve všech velkých městech, ale hlavně v Istanbulu a v Ankaře. A v Ankaře dokonce ten odstup od toho prvního, byl 25%. Tak vemte si, jako co to pro něj musí být. To znamená, že i když byl zvolen tureckým prezidentem, tak jeho strana teďkon těžce pohořela a budou mít co dělat, to dát zase nějak dohromady. Každopádně není se čemu divit. Jak jsem tady již několikrát
několikrát říkal, inflace v Turecku je obrovská a samozřejmě, že to má vliv na obyvatele, přicházejí o úspory, problémy s bydlením a tak dále. To bychom se tady mohli bavit hodiny. Jinak teda, přátelé, další, co je teda vyřazené, tak je vyřazená jedna z ukrajinských zbrojovek. To je také obrovské téma, protože tím, že Němci teďkon s Rheinmetallem budou chtít otevřít, pokud se nemýlím, už 4 fabriky na výrobu tanků, zbraní, dělostřelectva, dělostřeleckých granátů a tak dále, tak je naprosto jasné, že na listině budou na prvním místě, co se týče odstřelování. Dokud prostě Ukrajina nebude mít pořádné letectvo, a teď se nebavme o F-16, bavme se o tom, že tam skutečně bude letadel více a hlavně lepší, tak v podstatě nemají v tomhletom absolutně žádnou šanci. Protože ta převaha ve vzduchu je samozřejmě obrovská a vypadá to na to, že jakmile máte převahu ve vzduchu a v dělostřelectvu, tak ještě pořád to patří k těm vítězným prvkům ve válkách. I když teda se nám tady tvrdilo před 2 lety úplně něco jiného a jak je to dneska všechno přes chytré technologie, jak v podstatě to vyhrajou jenom drony a podobně, tak vidíme, že to není úplně pravda. Takže to, že tam bude nebo budou cíle právě ty nové zbrojovky, no tak to si myslím, že je naprosto bezpředmětné a jasné. Macron také přiostřuje, přátelé. Ukrajině slibuje nové rakety i stovky starých obrněných vozidel, které francouzská armáda vyřadí a bude si kupovat nová, asi z Británie nebo ze Spojených států amerických, možná i z Německa. Každopádně to nezmění vůbec nic v podstatě, protože ten Západ v tom tu Ukrajinu skutečně nechal úplně naplno a sliboval tady hory, doly, černé lesy a jak to dopadlo, tak to všichni vidíme v přímém přenosu. Rusko přesunulo na Krym tankový prapor a připravuje se na obranu právě na Krymu. Tak samozřejmě, znova, to je pořád dokola, musíme si vzít, že ta fronta má přes 1000 kilometrů a že také si potřebují ochránit to, co už od roku 2014 a 15 mají, což je Krym a Luhanská oblast a Doněcko a tak. Takže je naprosto jasné, že tam budou posílat další prapory tankové. Pokud se nemýlím, tak tenhle ten poslední čítá 31 tanků, tak uvidíme, jak to nakonec celé dopadne, ale můžu vám říct, že mě ta válka opravdu nebaví, protože to jsou furt témata jenom o válce a člověk je z toho opravdu frustrován a já se vůbec nedivím lidem, že už je to štve a leze jim to krkem. My žádné problémy s bankami nemáme, říkají zbrojaři. Říká například i šéf Colt.cz. Dokonce banky za námi sami chodí. To je reakce na to, co říkala i van der Leyen, o které ještě budeme dneska hovořit, která tvrdila, že je to problém, že nechtějí ty evropské banky půjčovat těm zbrojovkám, že to vidí jako veliké riziko. Mně to od samého začátku připadá jako úplně nesmyslná věc, protože právě naopak banky i v minulosti, před druhou světovou válkou například, úplně jasný příklad, tak z toho velmi těžili, že se právě postavili na stranu například Hitlera a ten jim v podstatě ochránil ty peníze, když to tak řeknu úplně hloupě. A zbrojení obecně sebou přináší v těch prvních letech, než potom dojde třeba k té samotné válce, tak přináší obrovské zisky. Teď to vidíme, kolik desítek miliard mají zisky zbrojařské společnosti české nebo československé, že tam se v podstatě není moc o čem bavit. Ovšem teď tohleto je dost zpráva, která je zarážející hlavně ve vztahu k tomu, že teda se máme postavit Rusovi a máme skončit až v Kremlu. Lepší kondici potřebuje přes 6,5 tisíce vojáků. Mnozí absolutně nevyhovují. Ministerstvo chce jednat. O co tady jde? Jde o to, že třeba lehsedy, kliky a tak dále. Tak pokud už jste vojáci v další činné službě, z povolání a tak dále, tak vám stačí na tom přeskoušení udělat 19 kliků. No, to si nedělám legraci. To je to nejnižší, tak abyste prošli. Jako v tahu, myslím. A musíte uběhnout a teď myslím 2400 metrů za 12 nebo 15 minut. No prostě směšná věc. A víc jak čtvrtina těch vojáků to nezvládá už teď. Takže se snížila i ta hranice toho, co chtějí po nově příchozích
kadetech, když to takhle řeknu jednoduše. A ministryně obrany na to řekla, že to vůbec nevadí, že to je úplně v pohodě, protože drtivá většina těch vojáků nezastává takovou tu službu jako u 601. speciální skupiny generála Moravce a tak dále, nebo kdysi dávno SOK, než ho rozprášili v roce 2009, takže vlastně to jako dostačující a že tak jako se udržovat jenom trošku. Když se podíváte, přátelé, na YouTube a dáte si tam třeba přijímač a podobně, tak se tam podívejte na některé ty rotmistry a tak dále. Jo. Tak jako tam ten chlap ten má třeba 40 kg na váhu. Jo. Takže nevím, co tam teda v té armádě jako dělá zrovna, když má připravovat nové brance. Každopádně takhle to prostě je, přátelé, lepší to nebude. Ono se to snadněji hraje u počítače, než potom v té realitě. Teďkon teda se dostáváme k von der Leyen, protože dochází na slova, jak se říká, desinformátorů, přátelé. Vyšetřovatelé Úřadu evropského veřejného žalobce, takzvané EPO, se začali zabývat obviněním souvisejícími s vyjednáváním mezi šéfkou Evropské komise a Uršou von der Leyen a pozor, šéfem farmaceutické společnosti Pfizer Albertem Borlou. Ohledně objednávek vakcín, tak to všichni víme, s odvoláním na mluvčího prokuratury v belgickém Lutychu, o tom v pondělí informoval server Politico a je to takzvaná Pfizergate a může za to von der Leyen. To by si člověk opravdu zlámal jazyk dneska. A poslední zpráva, která teda, to bych chtěl vidět od mých bratrů a sester na Slovensku, přátelé, to vás žádám, co se to tam děje v tom litovském Mikuláši. Já jsem tam byl jako malé dítě za socíku a pamatuju si jenom pouze pár úryvků, jak nám třeba ujel vlak a pak jsme tam museli 48 hodin u přátel ještě přespat a tak dále. Ale proč ty medvědi tam pořád takhle lítají a napadají lidi? Je to tím, že jsou přemnožení, nebo jaký je tam důvod? Napište mi to prosím vás do komentáře, protože to je věc, která mě jako poměrně dost zajímá, hlavně poslední 14 dnů, protože si nikdy nepamatuji v minulosti, že by tomu tak bylo. A v podstatě mi to začíná připomínat takové ty příběhy z Yukonu a tak dále. Přátelé, já vám přeju, ať máte krásný zbytek večera, ať se vám všem moc daří a brzy zase na viděnou.